Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je procvičování mluvení. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Poslední epizoda byla asi před 3 dny a mluvil jsem o studijních materiálech. Mluvil jsem i o dalších věcech, ale moje hlavní pointa byla, že je důležitější se více věnovat samotnému učení a nestrácet čas hledáním různých metod učení a hledání různých učebnic a aplikací a knih a podobně. Prostě něco si najděte a u toho vydržte. Ale tím samozřejmě jsem nechtěl říct, že byste neměli koukat, co je dostupný, a že byste si neměli povídat se svými učiteli a spolužáky o tom, co je dobré a co pro koho funguje. Lidi mají různé zkušenosti s učením češtiny a ne všichni mají i stejné cíle a vlastně stejné důvody k cvičení češtiny. Někteří lidi se učí češtinu jenom proto, že to je jejich koníček. Třeba pochází z Polska a protože jejich jazyk je velmi podobný češtině, tak se učí česky, protože to je pro ně celkem jednoduchý a protože třeba chtějí přijet do České republiky na výlet nebo si chtějí občas přečíst nějakou českou knihu. Potom jsou lidi, kteří pochází třeba, dejme tomu, z Ukrajiny nebo z Ruska, kteří chtějí přijet do České republiky za prací nebo za rodinou. A tito lidi mají třeba vyšší motivaci k tomu se učit. A tak nemají tolik času třeba ztrácet čas hledáním učebnic a více se zaměřují na čtení, na psaní a na trénink mluvení nebo na procvičování mluvení se svým učitelem nebo učitelkou. Takže jsou opravdu různé důvody a různé přístupy k tomu učení. Někteří lidi si rádi povídají o tom, jakým způsobem se učit, a to je opravdu jedno z témat, který probíráme i v mých hodinách na iTalki. Pokud byste chtěli slyšet nějaký můj detailní názor a způsob, jakým se učit česky nebo jakým způsobem se obecně učit jazyky, tak mi napište zprávu a třeba se domluvíme na nějaký hodině. Ale tady jsem chtěl říct, že momentálně nepřijímám nový studenty, takže mějte se mnou trpělivost a chvíli se trvejte, až budu mít trochu více volného času. Nedávno jsem začal studium na vysoké škole a tak opravdu mi to zabírá spoustu času a tak nenabírám nový studenty. Ti studenti, kteří už se mnou hodinu měli, si se mnou můžou zaregistrovat další, ale noví studenti musí chvíli počkat, protože, jak jsem říkal, ten můj čas ubývá a tak se musím zaměřovat na jiné priority. Ale co jsem chtěl říct je, že vlastně to mluvení o tom, jakým způsobem se učit česky, je docela zajímavý téma. Jenomže tady je jedna taková zrádnost. Tady bych chtěl, abyste si uvědomili, že pokud si budete každý týden se svým učitelem povídat o učebnicích, o tom, jak se učit slovíčka, jak se učit gramatiku, nebo jaké knihy číst, nebo jaké učebnice si koupit, tak opravdu uvidíte, že tyto témata pro vás nebudou tak důležitá a tak užitečná.
až si budete povídat se svými novými kolegy v češtině, někde v práci, anebo třeba s rodinou. Možná si budete chvíli povídat o tom, jak se učit českou gramatiku, nebo proč je ta gramatika tak komplikovaná, nebo jaký je rozdíl mezi dvěma slovíčky. Ale ve skutečnosti se potom budete povídat o jiných věcech. Budete si povídat o tom, jaké je počasí, o tom, co jste dělali v práci, o tom, co si dáte k večeři, nebo kam chcete jít na procházku. Opravdu budete si povídat o čemkoliv, ale nebudete si moc povídat o tom, jak se učit česky nebo jak se učit jazyky. To pro nás, pro Čechy, není tak důležitý. Ani my Češi samotní nevíme, jak se pořádně naučit česky. My jsme prostě vyrůstali v tom českém prostředí a tak jsme o tom nepřemýšleli. Stejně tak jako vy jste určitě nepřemýšleli o tom, jak jste se naučili svůj rodný jazyk. Takže ano, je to zajímavé téma, o kterém si můžeme samozřejmě popovídat a rád vám k tomu řeknu svůj názor. Ale musíte si uvědomit, že to procvičování mluvení by mělo být hlavně o všem ostatním. O těch obyčejných tématech, který řešíte každý den se svojí rodinou, kamarády či kolegy v práci. Takže mějte se mnou strpení. Možná máte pocit, že opravdu mluvím o nesmyslech a o věcech, které vás vůbec nezajímají. Ale o tom tento podcast není. Já tu nejsem od toho, abych vás učil nějaký hluboký pravdy o životě a abych vám dával veškerý studijní materiály. Od toho jsou opravdu profesionální učitelé a možná učebnice, ale tento podcast je o tom, že vám vyprávím, co se děje v mém životě a o tom, co mě zrovna napadne. A díky tomu můžete poslouchat nahrávky na různý témata. Občas budu mluvit o autech, o počasí, nebo třeba o nábytku, o čemkoliv, co mě zrovna napadne. A díky tomu si budete rozšiřovat svoji slovní zásobu a naučíte se mluvit o tématech, který opravdu budete potřebovat. Takže mějte teda se mnou strpení, prostě vydržte a věřím, že se dostanete tam, kam potřebujete. Ono je opravdu těžké vidět, jak pokračujete ve své češtině, jak se zlepšuje vaše dovednost v mluvení a poslechu, protože prostě to nemáme s čím srovnat. Takže musíte být trpěliví a uvidíte, že třeba za rok se ta vaše úroveň zvedne opravdu hodně. Nicméně za dveřmi už na mě mňouká kočka a brečí a chce se dostat sem do kanceláře. Takže já to tady ukončím a půjdu otevřít dveře. Nicméně já vám děkuju za poslech, přeju vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit u pokračování češtiny s Michalem zase někdy příště. Takže ahoj!